videa na kanál Auta a dálnice. Na zdára lidi. Dneska jde se mnou Šimon. A dneska to bude video, které bude... já vám řeknu už teď. Tady bude to video, který bude poslední na tomhle kanálu na hodně dlouhou dobu. Ale je to tady docela luxusní auta, ale na začátek. No, vysvětlím vám to, hele, tam je rychlý Mercedes, já vám to vysvětlím zatím. No, no prostě, rozhodl jsem se to tak, že už se to tady za 100 let na dálnici nebaví. A tak jsem se rozhodl, že tenhle kanál pozastavíme od dneška na minimálně na 2 měsíce a maximálně na půl roku. Takže užijte si poslední video na dlouhou dobu. A lidi, prosím vás, dokoukejte to video. Jo, dokoukejte to video, je to důležitý. Budeme na konci říkat nějaký informace. A nebo jste prostě přesuníte na konec. Ano, to je tak video, ale byli bychom na tím, že bychom... Jo, jo. No jo. Tohle video bude být půl hodiny. Tady je Redav. Tamhle jede Mana a Skan, ne, Mana a Iveco. Iveca se dneska jak rozjezdili. Už tady jede asi čtvrtý, jinak tady moc nejezdili Iveca. Yes. Yes, hello, ty ten hez... On bliká. Hele, jede safety car, jede safety car. Yes. I to jsme to měli lidi čtvrto, že to nemůžeme těm kamionům říct. Že by prostě, kdybychom jim řekli, že už tady nebudeme na půl roku, že by třeba troubili víc. No jo, to můžeme udělat na příště, jo, ten mávnu. Jde bávo. Doufáme lidi, že když tohle je poslední video na dlouhou dobu, tady pár něco dobrýho, co chvíli tady jel, jeřáb a ještě co, jo, autovka na kamiony. My jsme se šupli tady tímto. Modely. Ať se na všechny směje. Jo. Ale ještě předtím, až to zkupnu, já prosím, že by měl chtěl být drobem, než dvě kvůli. No jo. Tak uvidíme dneska. No. Ti to má 3 minuty, to video. To už? No. Yes. Na posledním video tady to utíká hodně rychle. No jo. A je další Iveco. To je nějaká zářická jezdí Iveca furt. Už asi pátý. No. No dneska si hodně lidí transportuje ty suroviny. No jo. Yes. Tady jde Scania. A ještě jede DAF. Vzadu. A Fiat jede. Dodávka. Já mám, jo. Hezre, hezký kamion. Modrej. Šmoulí. Yes. Já mává. Česká televize. Já jo. To je nějaký smůlu. Lidi, fokáče, odpadí videí, fokáče, protože fokáče budou jezdit si ty auta. No. A mě budou to lepit. To si nás ani nepřijde, takže fokáče jsou špatně za mě. Jo. Yes! Zkuste rekomendaci na to, co je znamená fakáč. A vyčne. A taky napište, jestli chcete,
aby jsme tady kanál ukončili. Ne, nebo ne. Jo, no lidi, jakože dneska, jakože by vás poslední asi byli, ne, poslední ne, že, takže poslední budou přes přestávkou, takže jo. Prosím, mohli byste do komentářů, kde se chcete, aby se pokračovali, jo. Tady to má, nebo abyste se to nebo ne, nedali do nás. Hezký má. Mějte hodně lajků a napište komentáře, jestli chcete, abyste pokračovali. Jo. Já vím, že tady videa nemuseli už tak, ale kdybyste jakože je chtěli pozorovat dál, tak prostě řekněte na lidi. A jo. My to klidně uděláme. Napište prostě do komentářů. Jestli... Napište do komentářů, jak dlouho si máme dát pauzu. Ale... Jestli měsíc, dva, půl roku, nebo až do podzimu. No, jak bych to dali, že na tom musí být dobré, protože... No jo. ...bych bych se vypali jako kde máme... Hou! No tak nic, ale posílám, protože jestli ještě chcete pokračovat. A jenom motorka, je ta skuter. Jo. Barvě Roman? To je vaše směce. To utíká docela. Hele, by, tam jsou majáky. Tak jsem rád, že tady můžu pojít, že je pro to poslední budou všechno přistávky, takže to. A jo. Ale lidi, jestli chcete vědět, kdy náš tohle končí, tak... Tak to bude příští rok hned na začátku. Ale to je abych informaci nechám na konci tohohle videa. To je záchranka. Takže se poslední video natočíme asi co ještě... Hele, je rozhodný doktor! Ne, tak to, hele! Ale počíná, to radši ne... Máli, ma... Nemá vy, radši ne, hele. Radši ne. Tak máme ještě, hele, to ten kamer máme jako dobrý klaks. Ne, to není on. Ale jinak poslal, tak ne, ale já poslím, bylo znamená, že ještě bude před nevím roku, takže já jinak to. Jo, a to bude to, ale to zatím lidi, v té době ještě bude několik videí na podzim, no. Takže snad. No tak to si doufám, protože nejme jistě, jestli se zotavíme, budeme to znovu dělat, takže. Jdeme za kolečka. Tahač! Yes. To bylo dobrý. Jo, ty vůbec se takhle. Střih. Je to nějaký minapináček? To je dodávka, Šimone. A je vidět docela krásná, no? Tak za to. Yes! A ten plík. Helte! No pěkný. Hele, jede Mercedes, který má hodně... který má hodně dobrý klaxon. Všimná, ty to uvidíš, snad. Já myslím, že jo, to je možná trubí. Pojď, trub. A trubu to docela málo, ale nevadí. Bravo. Ale jako, no. Takhle, lidi, jestli nás do té doby, než zase až nadáče přestane bavit, tak se o to fakt nemusíte bát, ale my vám to fakt dáme včas vědět, jestli to bude. Lidi, kdyby nás to jako fakt přestane bavit, tak mohlo bychom se asi nezatavili, tak si prostě
Ale přicházím, že uděláme. Uděláme poslední video z dálnice. I před tím. No i před tím, než jsme nahávali stupně. A jo. Tady jede dáv. Pěkný celkem. To je ten pěkný kutílek. Yes. Dobrý. Už nemá 10 minut. Když je 20. Mám hlavnu. Co to je ještě něco kromě záchranky? A doktora? Nepojdi nám dělat příště. Oni říkají, co máme jako udělat přejít, takže... Yes. Protože třeba jeden uživatel byl jako... nám doporučil, ať nemluvíme, nebo... Takže... ať vlastně máme jako... ty auta. Takže jsme hodně rádi a... chceme, abyste... aby pokračoval a abyste pokračovali i dávání, co bychom měli jako... Dávět. To by se měla bezměnit. Hezký tuning. Hezký malý tuning. Ten si jede s tím Volvo. Moje slova. Takže lidi jede tady po dlouhý době mini. Po dlouhý době, no. Ale nebudu to otáčet, protože Mini Cooper, tak to každý zná. Ty jo, už jdu zpátky. Mitsubishi. Už tam je, už tam byl vidět. Už je 12 minut. Ne? No. Tady jede Toyota. A ty tady jede Volkswagen. A jede tady tuning, čtyřovka. Trochu tuning. Ze trojka. T-bag. A jede šmec, jak útrhu dávka má barvu. Oranžový. Jo. Hele, jeden man tady ještě nejel. A vypadá, že by mohl mít dobrý klakson. Uvidíme. Yes. A takže, asi omohu, takže... Ale jede Samsung dávka, tohle troubí. Tak nic. A jede Volvo, který je celkem hezký, ale mohl mít i dobrý klaxon. City Go, a.k.a. City Go, tamhle, zelená škodovka. Já mám váš. Jo. Je další dávka. Mercedes. Yes. Jede Ford. Transit, nákladňák. Peugeot starý. Takže je tady Scania, která jim mohla troubit. Nakonec, poslední video. Yes. Mávru. Transit. Yes. Hele, čmelák. Ten čmelák letěl na dálnici. Jak to? Ne.
lidi, víš, asi hrát, protože lidi, jde tady třeba mluvím na dálnici, takže a navíc to, už budu jako zamávala tak, takže už asi jedna, najednou jsem je trošku jakože, já si učím moje asi, takže asi sob, takže, no jo. Já jsem se to, to je to asi potíhejc, ale jak už jim nevím. Audina, jablika. Jede autobus, jo, Simone? Ne? Už jsem má 15 minut, už je 15 minut. A jede další autobus. Čiže mám tady takový kombo malý, dva autobusy za sebou. Je s hrérou jedená kliaka kamion. Knap, že mám... Yes. Jede dost. Volvo. Mávnu. Mám. DM. Helejde Linhard. Pojď, Scania. Jo, mávnu. Má i revolvo starý. Tedy. On táhne. On táhne tu škodovku na tyči. No. Kolik už to má? 17. To je to. 17 či má? No jo. Hele, jede Suzuki. No co to je? Lidi, to je, mimochodem, to je jedna. Jo. A jede to. Ne, Mara Iveco. Jo, mávna. Jo. To je hnusný auto. Ale takhle každý nemá tolik peněz, aby si koupil Audiny, Bavoráky a nebo přátadla. A nebo si vzal ten nejlíbě. Vrakty dokázují, tak to je vrakty. Je větší vrakty. Wow. Jel na trek s Badrem a za ním měl prázdný úplně stejný. Hele, tady jede Felice pick-up. A co to je za dodávku? To je Honda dodávka, co něco veze. Honda náklad jaksi. Wow. Iveco? Volvo? Hele, jede. Hej, ale víš co, podívej, kterou vlog a udělat nebo. Čeme, ale počeme, a v tom videu se už nebudem snát. Jde docela smutný, že už nebudem. Ani to ani tak nevádí, jako popra... Jakože opakáče, už se jakože ne jako zvykali pořád, mě ještě jako zasměl. A i když nic by to nebylo bylo potřeba, ať se nebyli smát. Ještě naše nějaká věc, jo? To, je na fakt tvůj pocit. Co si myslíš o tom, že si dáme pauzu? No, jakože, kdyby jsme byli jako toho zůzdění, když nás to nebavilo, a bylo jako to, no tak já bych si už tak na těch výsledních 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 Když budu dělat na dálnici,
jak všechno, jako denně. Tak jako vlastně, jak mě vím, kdy já to jsem byl pracovat, takže to staré už je to svobodné, původně jste, jak mám to jak nějaký, už je a normálně lze. Tady to tady každý jedná osoba ani nezapěl. Takže možná si to zmluví. Jo. Už by tam se mnou bojí, tak to je vlastně, jak mi říkáte, tak to je jako zase. Ty, jo. Wow. Tohle zrovna ne, ale family jezdí do patrový, jo. Takže je to ještě nejde nic nic nic, ještě chtěl bych něco říct? No, že prostě, že můžeme jako... Hello, hello! Ty, on by se... Vojenský oboživelný vozidlo. Prostě můžeme jako stát, ale neskoučím. Takže to za pár měsíců uvidíte, že znova netačně vydá. Takže my se nevzdáme. Třeba i kdyby nás to pak začalo úplně nudit. I tak, kdybychom tak to, tak i pak bychom natočili aspoň hodinový, nebo možná i dvouhodinový, půl hodiny. Aspoň jedno video. No, video, prostě nejdelší video zdáli, co bych to udělal. Takže lidi, i kdyby nás to pak začal mluvit. Takže pak bychom, jakože, úplně to prostě ukončili, protože já vím, my víme, že i kdyby jsme se vrátili za to půl roce, a i tak by nás to nebavilo, tak už bychom už to mohli asi znovu nebavili. Právě. Takže to stranu bylo. Takže pak bych to prostě ukončil. Na dobro. No, myslím to, abychom to jako furt byli. Jakože, bez toho, aby nás to bavilo, takže... Radši bych to prostě ukončil. Ale jinak bych s tou... To bych to jako jaký se vlastně. Jo. Má to tady. Kdyby to bylo, tak dělám ten nejdelší video. Hele, že ptám, že ten nejdelší video udělám, co? Hele, ten kamion v přívěsem a bliká. Jak dlouho jsem tady mluvil? No dost. Já už... Pár minut? No, možná minutu, dvě. Hezky. Jde. Jde skány, je? Já prodělám se, že... Posloucháte můj jako hrozný hlas, jak už tady nebude jenom říkám, že prostě... On je zpátky po třetí. No, vyčíte vám, že máte můj jakože strašný a hrůzný a prostě divný hlas. Jenom říkám, že tady to je jenom časný video, ale nebudu na rozpovací. Co se tak vyvíjí, takže to je... Wow, ještě impreza proti směru, ty vodo. Japonsko nás tady za chvíli obklíčí. Japonsko? Jel tady Mitsubishi, potom Subaru. Jsme jako způsobí jako autonomické. Ale třeba jo, Japonsko nás třeba, jakože, jako mě třeba si to za kontrolu. Autonomické způsobí, a bylo tady potřeba chtěl nepočít japonská auto. No jo, ještě mi hluje. Jede, pak jako jsem to hodně hezký Volvo, co veze dřevo a blika. Ty. Fakt, jako ten to bylo za trobí. Tady ten taky by mohl. Pojď ten, tak aspoň tenhle. Ten má hodně hezký kamion. Teda taháč, nebo... Audi na tady, jo. Tamhle je fátka. Ale teď máme tady posledních 6 minut. Teda bude to 6 minut z dálnice a pak ještě jak třeba 3 minuty bude mluvit. A něco vám prostě o tom tady řekne. Ještě jak ještě budeme mluvit a pak bude ještě mluvit o těch řekne. Jo. Hele, ty vogus, to... Nice. Já nevím ani, co to bylo za auto, ale nějaký super sport proti směru.
trailer zachraňovat. Kolik je popravdě. Uvidím, jestli si vůbec dám tu pauzu větší. Spíš by jsem si třeba... Já nevím, jestli tady vůbec má cenu říkat. Protože nevím, jak se tady na to pak ještě ani to nějak začalo bavit. Ale... Myslím, že nevím, že nějak tebe ani to tady začalo být bavit. Ale jako, dobře, dal bych si třeba chodit třeba 2 měsíce pauzu. A pak bych... To bych ne tak často, ale třeba jedno video třeba za týden nebo za 2 zatočil. Motorka. Denně, když je kondičky, tak to je asi těžké, takže... Jdu na dlouhou dobu, jsem myslel. Na dlouhou dobu jsem myslel. Okay. Ale jaký době jak to vlastně vyšlo. Co? Tohle video vůbec nevyšlo a naše nám vyskoučí. A víte, ještě možná nějaký chvíli vydržet, mi to i docela baví jako. Ale Tatra jde. Ale to bych, hele, možná nejnebojí, že mě prosop na konci. Možná by jen na konci řeknu, lidi to, já to video možná píšu, lidi neberte tohle video vážně. Nějaké, co můžu nějaké se můžu dát pokračovat, nebo něco takového. A nebo že bychom neskončili. Ale vydali bychom třeba jedno video za týden. Nebo za 2. Dobře, nechám tady běžet, Takže lidi, máme pro vás asi dobrou zprávu, neonejmek pro koho, ale náš kanál nekončí, ani nebude mít pauzu, ale rozhodli jsme se tak, že budeme natáčet jedno video za 2 týdny. Jedno video za týden. Jedno video týdně, nebo to se prostě uví, jak se nám bude chtít. Že prostě už to nebude aktivní, jak jsme tady chodili furt, ale prostě jedno video za týden, takže jako... No, ale takže... třeba se vrátíme. Jo, ale tak mi to ani nevadí. Že vrátíme třeba nějakou dobu, nebo třeba, že to nevíme, ale... Protože... Prostě tak řík postav. A jo, takovou to mini. Jo. Takže vlastně se točíme jedno video za týden. Okay. Takže... No, co říkej. Takže v tajném případě, když jsme točili jedno video za týden, tak už nebudete se koukat, jo, tyjo, tady je další video, včera bylo další, já v těch kroce po další, já jsem to říkal, tak je stejný. Takže si prostě řekl, tyjo, celý týden, na to se jdu podívat. To právě. A pak za tady, tyjo, musím to právě. Jsem vlastně na umrcí a jsem vás to ještě jakože za takže od dneška vlastně to bude tak, lidi, že
přestávka bude malá přestávka, že to bude někdo video týdně, ale bude tady hodně z ní, tady jede Jaguar. Ale tak, zase v tom, že jsme se rozhodli, že když uděláme jedno video týdně, tak to budeme aspoň hodku, ne? Nebo... A jo, a třeba budeme si jenom lepší auto. No a budeme třeba jakože jenom lepší auto. Právě. Takže, lidi, už to mám půl hodiny. Dal bych jeden poslední kamion. Až tady, hele, už jde zpátky. Hele, už jde záchranka. To jde zpátky, ne? Jo. Takže teď jede ten poslední kamion v tomhle videu. A lidi, nebojte se dál, není to konec kanálu, vůbec ne, jenom prostě bude vykázat mý videí, což si myslím, že tady nikomu nevadí. Mně ne, Šimonovi ne a ani těm lidem, co na to koukají. Oni budou si myslím, že i radši. Asi radši, jo. Takže tady jedou poslední kamiony. Takže lidi, teď bude střih. Nebo vlastně nemůžeme říct. Takže tady bude střih a pak vám řekneme změny, které na tomhle kanálu budou. Ano. Takže tak dívám tady ty změny, takže za první. Videa budou vycházet jedno za týden, někdy třeba jedno za dva týdny, jak se nám fakt bude chtít. A druhá věc je ta, že videa budou podle mě teď trošku zajímavější od příště, protože budeme natáčet, tady budeme třeba vždycky trošku díl a budeme točit jenom fakt jako dobrý a hezký auta a to video bude mít třeba jenom 5-10 minut. Ale brál tady. No jo. No a to je takové asi jako všechno jako hlavně jako z těch změn. A ještě nebudeme asi moc. Jo, to se jak kdy, ale. Jak kdy, že? Jenom, kdyby třeba vám to jako vadí, jako že ty asi umáme. Takže hlasí pořádat. Takže nebudeme asi jako počluvit. No, tady máme konec. Tak konec, no. Tady konec videa, lidi. Tady máme... A jako takovou odměnu za to, že jste se museli dokoukat na tohle video. A takhle jsme vám to řekli úplně jinou věc, než jsme chtěli. Tak tady máte ještě pár kamerů, tady projel autobus, tady pro a tady jdou ještě dva. A pak už bude fakt konec. Takže surprise. Jo, překvapení. V titulu videa si uvidíte, že končíme, ale když se nám důvěde hře, jak asi říkám, kdo zájem počíte. To už bude dál tak asi, vám to asi vejde. Takže, jede Scania lidi a tam... A jede tady poslední kamion lidi a další kamiony lidi uvidíte až za týden. Takže, my se s vámi loučíme. Pokud se vám tohle video líbilo. A pokud prostě jste si, pokud jste tomu věřili, že fakt byla přestávka, tak buďte rádi, i my jsme rádi, že bude jedno video týdně bude. Ale ostatní, jakože Černá studia se ještě jako na to. Tak bych se asi nerozumět, takže jenom to máte jistě jako u nás. Jo. Ty prostě, dal bych to takže prostě jedno video týdně a... A bude popracovat nějak píhnu se tím jo. No. A takže, jak už jsem říct, no, tak no. A budeme na to bude pracovat v celé týden. A je propracovaný jako prostě takové delikatosné, protože nám to tady. No je. A to jako zvýší to... Nechci jenom jako lajky, já se to jako bude líbit. Jo, možná uděláme na výjimku. Takže špatný a jakože nutný mávají na auta, kde no. Pozorujete náš vlád, kde jsou jakože normální třeba auta, ani nezatrobě nebo ani jak se, a já se nepodívaj, ani nebo se, ani se nevšimnou. Takže to skončí, je bude nevíme, dobrý auta, dobrý kamiony. Občas bude i normální video, občas. Občas. A ještě jedna novinka, co bych tady k tomu chtěl podotknout, že nebudeme natáčet o víkendu. Potom
kvůli dvou věc. Za prvý začnou srazy už možná a různý jiný akce. A za druhý nejezdí kamiony moc o víkendu. Jak lidi budeme možná, pokud to bude líbit, tak budeme dělat videa ze srazů. Jo, nějaký možná udělat. No, možná, protože i my si těch srazů jak my chcím užít, tak možná. Pokud se to bude líbit, takže velkou se nalaz, tak možná bychom to jako mohli to jako pokračovat, ale ty srazy by byly třeba jako pěti minuty možná. Bo. Jo. Možná tam. No, takže jdete, prostě, prostě tak by to asi bylo. Ještě já vám řeknu, jako rozhodně lidi, očekávejte snad vlog z Truck Weeku, to je sraz kamionů, snad vyjde, když tak bude něco jiného, když tak bude jiný sraz, a nebo ho příští rok. Takže, jak už jsem říkal, stay loučíme. A ještě poslední věc, těšte se na konci tohohle roku na to nejlepší v roce 2021. A to nejlepší budou na Tragu. Jo. Takže lidi, my se na vás budeme těšit u dalšího videa a doufám, že i vy na nás. Bude tohle týden, už nebude tak dlouhý jako toho, tohle je takový informační hlavně a i znální se normální. Takže jak už jste tady několikrát říkal, tady jedou kamiony, ale jedou poslední a pak se rozloučíme. No takže, už to říkám, takže pokud se vám tohle video líbilo a pokud se dá, abychom pokračovali dál tuto naší metodou, že jedno video na týden, tak dejte like, odběr a napište nějaký komentář. To je důležitý. Ano, to je nejdůležitý. Lidi, říkejte, co chcete, aby se změnilo a co bylo, prosím, říkejte jo. To. Nebojte se, my to budeme respektovat a budeme se sami změnit. Tak takže to už by bylo všechno tady. Asi už máte dostaní našich keců u dálnice. Takže, jak už jsem říkal, my se s váma loučíme. A ahoj za týden! Yeah.